Bubu. Takže dobrý den, dám vám pánové děti všeho věku, uvítám vás u nového videa od Míša Mr. Mišák a Lenov.cz a A co já? Fear. A slow-mo. A hrajem Killing Floor. Já jsem tady taky. No, já jsem říkal Fear. Jo? Jo, říkal to, no. Já nevím. A mě jsi říkal. Jo, aha. Super. Je jo, bohaj. Get back, nebo tě zabije. A teď se mi to seklo. Mě to seklo. Nemilé. Black screen. Míšo, nehraj se a kill. Kill co? Někoho. Nehraj se a kill někoho. Když děláme black screen už, ne? Tak by se mě někdo poslepil. Ty by mě to jednou hodilo do třetího. Do třetího toho. Víš co? Do třetího pohledu mě to jednou přehodilo. Jo, to se mi taky stalo. A kde se ne? Co, jenom tři? Tak jo, ráš. A mě se zase seklo. A, asi jsem do tebe Fíre střelil. Mhm. Naštěstí jenom trošku. O, tadyhle je. O, tady ležela pistole. Teďku mám dvě. Kde pak jste jo, už to je. Já tě střelím dozad, jo? Můžu? Proč bys to dělal? Já bych to neudělal. Oh, super. Ne. Hlavně si koupte aimo. Aha. Hand cannon. Nice. Já jsem si ho koupil. Já jsem si koupil jenom aimo. A brnko, a to je všechno. Já mám hand cannon. A teď mám zjistit to. Kolik to má achievementů? 200. Hej, tak to hledat nebudu. Sakra. Co to potom vygoogli? Mhm. Lineové, ty jsi nekoupil armor. Já na něj nemám. Já tě oblikám. Hej, on má M4. Ty vel, kolik toho zabil? 21, ne. On zabil 16, já zabil 0. Já zabil 10. 7. Já 21. A Feed má největší ping. Já mám 40. Oh. Největší ping má rep snap. Toho stíl. Oh. Čum. Opadej ping time. Jo, shop je blízko, no. Prej si máš vrátit, nebo tě zabije. I'll be here. Slow-mo. Epic slow-mo. Ten hand cannon je fakt na prd. Ano. Ano, musel jsem se ho koupit. Proč se to jmenuje hand cannon? Ano. Oh, invisible bitch again. Stalker. You see me rolling. Všimli jste si to, že ti typci s těma kšeltovk mají knírek jak Dust? Jestli znáte teda Dusta? Huh? Znáte Dusta? Jo. Ne. Tak ti typci s těma kšeltovk mají knírek jak on. Já jsem si ty typky moc neprohlížel, tak nevím. Jak bude blízko, tak se podívej. A jaký Dust? A neřeš. Čau Míšo, kde ses tu vzal? Já jsem tady už celkem dlouho. Já jsem se tady celou dobu koukal za sebe, ani to tady nebyl. Já mám tam ten týpek. Ano, já jsem byl tady, víš co, za rohem. Jo, ty jsi za mě schovával, jo? Jo! Ty jsi ne, parka. To je daleko, to nemám rád. Jdi do kousíček. Není. Ten nejbliž, co to může být. Počkej, já mám 666. Já 542. A víš co je 360. A víš co je 666? Ano. Ďáblovo číslo. To je oblíbený. Moje oblíbený. MP7. Tak vaše oblíbený. Hošanky, nemáte někdo 19 korunek?
Ne, pro tebe. Já nemám MP sedmičku. Tak počkej, já ti dám. Dík. It's raining money! Sakra, kudy jsme přišli? Nahoru. Jo, tudy. You see me rolling like dolphin. Nekuchnul jsem tě? Ne. Dobrý. Já jsem totiž zautočil s... Jasně, on řekl nefollow me a už tam čeká. Tak pojď. Oh, to je kanon. Počkej, ty máš taky MP7? Já mám bullpup. Aha, já mám MP7. Bullpupy často leží na zemi. Takže si se musel ani kupovat. Pozdě. Máš něco to? Máš nějaký každá klasa má svoje speciální zbraně nebo ne? Mm-mm. Jenom medic? Ale na zemi leží dva handkanony. Dobrý, hodíš se. Jenom medic? Má speciální? Jasně, dick. Ty medicové zbraně si můžeš koupit i tak. No ale já vím, ale třeba to. Ty moje jsou lepší prostě. O, slomuj. A tady to je dobrý zaměřovač, tyjo, strašně. To je ono. Mě to laglo. Nějaký před chvilku. A jenom na chvilku. Se měte velkou tetu, do hlavy! Do hlavy. Velkou tetu? Jo, taková ta... Taková ta... Tý noční sukni. Jo. V tý modrý. Taková ta větší. Jak říkáte siréně? Siréně to je nazobená babička. Teta. S babičkou. Teta bez hlavy. Tabem. Ty jo, těch je. Už ne. Ty jo, včera jsem povedla epická věc v tom Battlefieldu Bad Company. Já už to nejau. Já jsem letěl ve vrtulníku, teď jsem vyskočil a jsem přistal na palmě. No, to se mi taky jednou stalo. Víš co, taky já už to mám celý odemčený, tak já, mě už to moc nebaví hrát. Tak si vyzval novou postavu. To ne. A můžem se někde zahrát, mě to samotného totiž nebaví. Hej. Co to? Je to... Já mám black screen? Ne. You see me rolling. 3, 5, 4. Co to má bej, kurva? Ty. Proč se mi to hodilo na lištu? Mě se neptej. Možná si skliknu na ten Skype vždycky, když se otvírají. No, to je možný, no tyjo. Se vždycky, jako většinou, to stává. Found some ammo. Found some ammo. Vyšak už tady čeká. Ať mi někdo hodí peníze. Jo. Ne, nečekám. Já jsem si jen prohlížel něco, já už zase jdu. Já se budu šetřit. Ty kore železo. Očkej, já jsem si nedokoupil to armor. Musím mít přece full armor. Tak jo, rype. Co si koupíme? Tak jo. No, tohle si koupím určitě. Hahaha. Boj se mě. Oh! Čau. Co nakoupený? Jde po mně, ne, nejde, nikdo za tebou není. Tak dobrý. Proč neblbeček to zabírá, když potom tady nejvíc chodí? Šla pro mě smrt. Hele, tady je Kevlar. Na zemi. Ber Kevlar. Pojď se. No ale já jí mám... Jasně. Je moje slova. Co řekl? Nevím. Ještě je vůl. Proč? On tady rašuje. Kdo on? Jeho smůla. To je stejně epický, když milíš braní zmačkej prostřední tlačítko. Co?
Stejně epicky, když zmílí zbraní, zmačkej prostřední tlačítko. Co se stane? Tak to zkus. Víš, že to úplně stejný. Ne, pomalejší, silnější útok. Většinou mířící na krk. A to ještě se skyčkou. Interesting. S tou kosou to je epický. No právě, se skyčkou. Mu napiš. You were at my fireline. Cože? Že byl ve tvý tý... Prostě kam jsi střílel? Iš, já ani nevím jak zapnout chat, to po ně chceš moc. Ypsilon. I don't care. On rage quitnul. Sleduj mě, Lenové. Co? Sleduj mě. Kde seš? Jak je tady kosím. A to doslova. A my tě nevidíme. Jo, no já nevím kde seš. Ne, asi. Tak ty seš mrtvej, ne? Nejsem. Jo, on je mrtvej, já jsem si, že ty já jsem ho zastřelil, víš co, tak. No a potom rage quitnul. Jo, no. Tak jo, poslední. Kdo ho najde první? Já ne. Čau, Fíre. Čau. Čau, Fíre. Utíkej, Myšáku. Já ji našel, já ji našel! Hej! Nazdar, Teto! Se mi vždycky nevíc dostane. Jak všichni jsou už mrtví, je čas jít nakupovat. Yes. Takže... Katana? Interesting. Já si koupím, že bych si koupil trench gun zase? Nebo ne, já si koupím tu MP5. Já si prodám tohle a koupím si... Toho tebe taky prodám a koupím si... Ne. Kde to je? Nem. Tak jo, jdem. A rychle. Muhahaha, teď máme 3/4 minuty, ježiši. Já jsem se ztratil. Já taky. Tady tudy rovně. Jo. Hahaha. Počkejte, já vám chci ukázat moji zbraň. Musel se to ben, ne? Tam to ukážeš nahoře. Jasně. Ale já tam nahoru nechodím. To je smůla. Tady hej, tady někdo smrtka. Jo. Já ho nemám rád. Míčo? A já to nemyslel, a víš jak to střílí? Ne. No to střílí. Come please. Ono to střílí. Jo, ono to střílí, ono to má docela... Vystřel si najednou, a ne na nás. Vidíš? Oh my god. To střílí. To je hustý. To bude prdel. Ani nevím, jako na co mířím. A to mi hnedka dojde, sakra. Jak to? Cože tam, já to... Na to jednou kliknu a uberou mi dvě, tyjo. A kolik máš zásobník? 100! Teď už mám jenom 70... Ne, tak mám 3, dobrý. Já mám ještě 3 navíc. O, to se odráží, to je luxus. Skoš. Měl bys potom pořídit demolitions, víš co? Nebo jako, nevím, někoho kdo má ty... Hello, Fíre. Hello. Bacha na ně, mám plamenomet. Někdo řekne hello Fear a někdo na tebe vystřelí. Bum. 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 To mě baví. Neví. No já nic nevidím, no. Jde dát headshot plamenometem? Maybe. I need something, a co? Čo? Jak se sem dostal? Fucking pro. Zkuši. Oni to tady rozbíjej, oni to tady rozbíjej u mě. Jo, to není tak normální. Jasně, to máš na ty. Na tento nonci, na ty kola. Aha. Jaký salát? To je takovej! Oh.
Škod tam hoří, nemyslím. Vždyť já jsem tam byl jedinej. Vždyť já jsem... To je debil. To je normální kretén, tohlensto. Plný píčus. No já tady... Jo, dobrý. No, naštěstí tady mám tu svoji MP5-ku. Can you read? To je debil. Já jsem tam šel opravit, on mě zabil. Takový kretén, ty vole. Dát mu pěstí prostě. I need achievements. To je debil. To je normální kretén, tohlensto. On mě zabije jenom kvůli tomu, že potřebuje achievement. And I need all of you. Dobrý jdu. Okej, okay, mám nejnachystanou kuši. To je tak. Kde se jde zase? Pryč ho tudy. Stay here. Já ho zabiju! On mě zabije jenom kvůli tomu, že to... Jo, dělej. Or kill. No, nebo dostaneš ty kill, vole. Zabij ho, ty, to bude větší sranda. Nebo Lenové, upal ho. Upal ho, Lenové. Jak všichni na něj míří. Upal ho, Lenové. Upal ho! Where is this? Ne, já nebo ho nebudu zabíjet. Zabij ho, ty, Fíre, teda. Jsem smrt, jdu smrt. Zabij ho. Dělej, zabij ho. A ne, tak zlej nejsem. Já bych ho zabil, ty vole. To je blbec. Já jsem tam prostě opravoval, ty vole, a... A teď to mám nakřivo, ty vole, nějak tu hru. Nebo, už ne, předtím jsem měl. Sakra. Proč tam není to zavřený, sakra? No právě proto jsem tam asi šel. Nehoda. Ty vole, vážně, já střílel a on tam to? A on tam a šel je. Do toho. Don't go anywhere. On mi prostě, já jsem mířil na hetky jejich, on tam vlez a prostě měl po hlavě. Dobře mu tak. Ah. Jo, co to proletělo, kurva. Raketa, babička. A jo, mrtvá babička. I need to heal you by grenade, jo aha. A nemrtvej. Ne asi, já taky. To. Oh, flaming hell, that was close. Achievement mám. Flaming hell. Já mám achievement become a dead. Become co? Stát se smrti, dá se říct česky. Ten na co s tím mířit, to ani nepotřebuju. Ze strany půjdou. Sebral jsem medigun. Který strany? Z tamhle z tý druhý. Z týhle, jak jsem já? Nebo? Ne, z tý druhý, jak jsem já. Jak na ní mířím já. Okej, okay. Je tam stát poslední, tak co? Hello! Počka vypadá jako dust. No, těžko říct. A jestli teď nás zabije kvůli tomu, že nejsme u sebe, když jdeme k obchodníkovi, tak ať si políbí prděl. Pokud zabije tebe, tak já zabiju jeho. Já už jsem ho taky zabil. No pokud tě ještě jednou zabije, tak hnedka ho zabiju. Ne, já. Tak oba. Close each. Podejím ho ve velkém stylu. Upálíme ho. Hoš. Já selnu tu mediganu. Tu MP7, že jo? Mhm. Že bych si koupil, já si koupím znova trench gun. Tož mi tady házíš to... zbraně, 4800 mám. Já mám 797. Žádný zbraně, tyjo. Já mám nachystanou kosu. Money.
Tak jako se tak... Funny. Když vidím, má no, po hlavě. Počkej, někdo mě pořád píše jedna holka v tebe. Máme stát very close. Very close. Tělo na tělo. Tady tam vzadu. Píš. Co tady to takhle zavřít? No. Co vy na to? Myslím, já jsem to prostě nestihl minule. Good job. Míčo. Já. Flaming pola. Jak to, že nemáš to? Armor. Misakia. A.K.A. Missy. Ne, to je Myšák A.K.A. Tak určitě. Zdravě. Ne, Víre, nechoď tam, já tě zabiju. Já tě zabiju. Tady máš kotouč, Víre, když tak vzadu. Hele, trtička. Jo, tak po... Busav, Busav, já jí chci. Já jí asi nemůžu to. Chceš jí vzít? Jo, mi. Bacha na tu dilinu. Nebo Lenové týmem. Co? Leno, pod sebou máš kuši. Jo. Vem si. Já nemůžu. Tak něco vyhoď. Nemám co. Vemte si to někdo, stalo mi to hodně peněz a je to hodně dobré. Ten plamenout je strašně těžký, víte. Kdo tě zabil? To je takovej kr... Tyve, on stojí za mnou a střílí přeze mě. A kdo tě zabil? Ten Salat Fingal. Mám ho zabít? Ne. Tyve, zrovna jsem si... To už je po druhý, co mě zabil. Omylem ho zapal! Tak nic, on mi pomohl. Take my bow, someone. Crossbow. On mi určitě šornul moji MP5 a trench. Skvělý. Já měl vlastně u sebe trench gun ještě. Je tu jenom kuše a ten kotouč. Tam je ta dilina. Už přichází z boku. A jo? Jej. Dobrý. Jo, moje kuše. I like trains. Myšeku, dej mi. Na co jsem si to nastavoval? Jo, 9. Tady máš ten vzadu. Jo. Ty vole, a mě taky nasral, ty vole, to už je po druhý, co mě zabil. Tady máš. Hele, já jsem zebral MP5. Jo? Dáš mi, prosím, prosím. Já nevím, jak ti mám dát. Musíš to nastavit. Ty vole. Kde seš? Tady. Ne, čím to vyhazuju? Musíš to nastavit. Jak nastavit? No, v controls. Aha. Kde je controls? Někde moc pěkně. Settings. Controls. A kde to je, kurňa? Guns, nebo previous gun a tak. Weapons. A... Kde to je? Kurva. Jo, tady drop weapons. Třeba si to dám Gčko. Dělej. Hlavně dělej. Dík. A oh, ježiš. Co se ten blbec hřeší? Počkejte na nás, nevřílej. Ještě jednu mě zabije a já ho taky zabiju, ty vole. Protože už je po třetí, co mě zabil. Tak jsem zase na svém oblíbený místečku. Jacku. No, co je? Tu on chce, aby jsme byli zase u sebe, aby si už nemohl stěžovat. Ježiš, já ho pošlu úplně do toho. Já se starám o naši bezpečnost. A ne o nějaký blbý achievementy. Jo, ještě musíme jednou, to přežít. Ještě jednou mě zabije a já ho zabiju. A kiknem ho. Běž tam ty, já tam nebudu chodit, mě už zabil několikrát.
A nechápu, k čemu potřebuje ten achievement, nebo co? Hele, on jde dopředu, mám ho sejmout? Ne. Ale ty vole, prostě on stojí za mnou a střílí. Idiot, no. Tak to je jasný, tak víš to, ale já stál na tý úplně přední a on tam prostě mezi mnou chodil, já stál na místě. Hele, salám. A omlouvám se za ten Skype. Jak dlouho natáčím? 23 minut. Ty ještě natáčíš? Jo, já celou dobu natáčím. Jako, promiňte za ty zprostí slova, ale to... Debil! Ať ho zabijou, nezabíjejte je tam. Nechte to, kluci. Týre, nech to otevřít, pak je zabiješ. A řekni nám o tom. To je tak, aby to mohlo být dokonat. Ale tím se taky dobře to leveluje. A proč pořád nemáš armor? A proč mám 7000 u sebe? Ty vole. To je nice. Ještě si stěžuj. Si koup něco pořádný? Si koup raketomet. Mně stačí ten plamenomet. Ty vole. Já jsem s ním spokojený. Velkej. Jo, bacha. Já to nebyl. A hořím. Fíre si mě zabil. Jsi zabil? Co? Mě zabil Fíre. Tady je plamenomet. Jak jsem tě mohl zabít? Já nevím, ale to napsal, že mě prostě zabil. Jo, ty kotouče. Ty jsou strašně nebezpečný. Taký ostrý, co? Sleduju měšáka. Oho, teď to bylo epický, ten kotouč se vrátil, asi mu zombíka, kterého netrefil. Vydrží plamenomet. Co? Tam je na zemi leží plamenomet. Já vím, o tím vydrží podle mě. A kde je tam ten Salad Fingers? Hlavně, že máme bejt u sebe, on tady někde v prdeli. Ne, já se. Počkej, co je tady? Já to tady zavřu. Ty co našel? Nechte mi tam můj plamenomet. Nechte mi tam můj plamenomet. Necháme, nebo? Nešahejte na můj plamenomet. Nebo? Můj plamenometík. Ať na ně nikdo ani nešáhne. Můj plamenometík! Jej, mám svůj plamenometík. Takže... 10... Jsem šťastný člověk. Dokupujte si ten armor, ten je hodně důležitý. Tak já mám 6600, tak se ho v pohodě koupím. Na co nejvíce peněz. Hele, ten plamenomet je sám od sebe plnej. Proč si máme naházet peníze? Ho, filantrofist. Budu nakupovat. Co? Budu nakupovat. Já jsem dostal achievement za filantropist. Já taky. Ještě ale ten pár. Ten už jsem já dostal předtím. Tak, nechal jsem si 3000. Uhni, blbče! Ne! Ačkat, ještě si to musím přebít a to. Ještě sem půjdu další, nevadí. Tak to za to. Oh. Co? No nic. Co máš, Fíre? Toho. Def Apple. Come close to me. Tělo na tělo. Tělo na tělo, nemá zabít. Closer, jasně closer, já jsem s ním tělo na tělo. Doors are wild. Jo, to vím, my jsme zadělávali. Ale tetička. Doing it wrong. Zkus to. Help him, he won't survive anyway. Já mu nerozumím. Ty jsi byl zabitej. Protože jsi mi tady zavaldovali. Tak ty já vím, ale jsi se mohl vovejít. Jo? Komu pomoct? To je dilema. Vemte si tu moji tu. A co? Kosu. Ta ti tam zůstane. Tak jo. Wanna get banned? Já říkám, že to je admin. Wanna help me? Nope. Hele, bacha.
Chcete mi pomoct? Ne. That's why. Jej. Budeme ho zabíjet? Koho? Jo. Koho chceš zabíjet? Potom až bude boss, tak ho zabijem. Koho? Jako omylem. Koho? No toho skelta. Oh, furt taky tě zabil dvakrát, ne? Mě jednou. Mě dvakrát. Mě zabil Fear jednou vlastně. Mě dvakrát zabil. Zase to tady rozbije, takže připrav se. Lenové, přijdou z té strany. Zpraví. Vedou tady zepředu. Chceš mě trošku healnout, Míšo? Abys... Myslím tě healnout. Jo, dobře. Já mám ty healy z TT, medic guny. Kde je hír? Já tam za ním chodit nebudu. A hlavně, aby mě nemohl to z... To je v pohodě. Kde jsou? Hele, salát. Bacha za ním. Za salátem, vole. To je poslední myšak, zbav se ho, nevelduj to. Jo, no, je tam poslední. Ty to zase zavelduj. A ti... Cože? No, co? Ty, oni tě zabili? Koho? Koho kdo zabil? Jo, mám jí zpátky. Kdo tě zabil? Jo. To mě ještě jestli mu jasný vběhnul. Pojďte mi pomoct, kluci. Potom musím to tady zavolat. No já si taky musím nakoupit. Ty vole, kámo. Napít. MP sedmička. Tak. Dobrý. Utíkám. Money. Je to tady zaveldovaný? Na 56. To jsem dělal já. Já to jdu to veldovat. Mission completed. Co je Vlad 9000? Co? Co je Vlad 9000? Vlad 9000 to je strašně blbý, to je taková ta věcička prostě blbá. Mm-hmm. Už to jde? To je takovej, prostě jak je na hřebíky, víš co? Jo. Nebo já nevím jestli toto, myslím, že to jmenuje Vlad the Impaler. Tak. Oh, do mě trefil. Ty sám, ne? Těžko. So, can you help me? Ale vyhealnout. Bacha. No, dobrý. Tyve, já bych tě možná i zabil, tyve, kdybych si splet ty věci. Lenové, sorry, já jsem nemohl střílet, já bych tě ještě zabil. V pohodě. A můžeš mě vyhnout, mám 50 hápek. To je slow-mo time. No, ten hřebík umět něco tomu stylovej. Co? Omega. Oh, au! Sorry. Nestřílejte! Ty jsi taky dělej nás, mi schořil celý to. Počkej, pozor. Jasně, tyhle. Promiň, Míšo, to bylo nechtíc. Se radši kleknu, ty vole. Au! Ty vole! I'm picking Zerker. Co mě to hitlo, ty vole? Mě taky něco hitlo. Hej!
Něco chytává. Co to je, ty vole? Co? Něco vždycky hitlo, ty vole. Za 50. Ou, oh, tě se kolem hlavy mi něco prohotilo. No, rachejtle. Reloading. Ty vás střílet nebudu. Vás je tam prostě jakoby... Pořád fear prochází, ty vole. Hele, mám unlocknutý nějaký to... perk. No? Firebug. Firebug, tak ten si dej. Dej si ho. Jak se mám dát? No, počkej, teď se ho nemůžeš změnit, ne už. Jo, můžeš. Dáš escape a dáš demolitions a dáš select, teda firebug a dáš select perk. Kde? Já to nevidím. Druhý od konce. Cože? Ono se prostě, ty vole, firebug a dáš select perk. Prostě dej, ty jsi taková dělina. No dáš co mám dát? Escape? Klikneš na firebug. Už to vidím. Ty ve, jdeme zabít ze toho Sard Fingers? Můžem. Aby nás tady zase otravovalo, že já jsem nejlepší, já jsem si zabil patriarchu, když jsem byl sám. Mě to vypadá. Cože? Co? Ty vole fíre. Sorry. Ty vole... Skvělý. To byla nehoda. Jasně, nehoda. No, já tady nemám ani zbraň, skvělý. Hele, jsem v kilení za fírem. No, skvělý. Musím si, ty vole... A na co je ten firebug? Firebug to je prostě na to. Na tamto. 10% extra flame weapon damage, 10% faster flame thrower reload, more flame weapon ammo, 60% resistance to fire, 20% discount on flame weapons. Kolikrát, kolikrát já jsem zemřel jenom kvůli tomu, že mě někdo team killnul. A máš mě rád, že jsem tě zapálil párkrát. Ty jsi mě zabil? Ne, jednou jsem tě zapálil. Jo. A užil jsi to. Kde ta dylina je? Jo, to je tadyhle, sakra. To je celkem blízko. Tady hnedka za tebou je, Míšoba. Snažím se za váma dostat. Tady je. Au. Kde? Běž k nám, už zmizel, běž k nám, dělej. Jo, pojď rychle k nám. On tě chce healnout s těma granátama. Já radši nestřílim, tyjo. U mě je to nebezpečný. Aj, on ho vypíná ten server. Ach jo. Aha, no. Okay. Takže tohle co je pro tohle co video, že jo? Ano. Ano. Uvidíme, jestli bude nějaký další. Uvidíme. Natáčit dál víc nechci, protože bylo by to zbytečně moc dlouhý, že jo? No. Ano. Takže zatím nasledanou. Čau. Čau. Mějte se a smějte se.